Pozor! Pozor! Bože, to je hustý! Jsem moc šikovný poník. Úžasné, co dokáže trocha klidu a pohodu. Co tam děláš, Pip? Ahojky! Zrovna stříhám vlog od Nuzálivu Klisen. Fakt? Byl tak skvělý, že jsem na něj chtěla mít navždy památku. A navíc se mi to hodí do ponygramu. Koukejte, mám i nepovedené záběry. A ze zákulisí. Ničeho nelituju. Mám i moment, jak se pozemským poníkům vrátila magie. Pěkný ségro. Páni, to je jak vázat věneček z kopretin. Ale místo kopretin máš divný rámečky videa. Jasně, ale dávala jsem je dohromady celý den, takže buď tolik vzpomínek. Pamatujete na tohle? A na tohle? Jestli zmáčkneš... Jsou bory vymazány. Tlačítko vymazat. Neboj, hned to napravím. Ťukám dál. Jsou bory navždy smazány. Mám ťukat dál? Ne! Moc mě to mrzí, Pip. Uklouzlo mi kopítko a pak to tlačítko a pak ty rámečky spadly do koše a pak... To nevadí. Natočíme to znovu příští rok. Netrap se tím, Chlídek. Já si teď půjdu nad 20... To jsem já, Pip, nejikoničtější Pegas v zálivu Klisen, s písní v srdci a jiskrou v oku. Neobjednal si někdo obří smoothie s jahodovým syrupem a pegasovskými křídly? Nebo taneček na rozveselení? Díky, poníci. Ale nic z toho mi nevrátí den zálivu Klisen. Nevrátí den zálivu Klisen. To je ono. Všichni poníci za mnou. Sunny, skoč nejdřív do sprchy. Do zahrady. Chceme ti něco ukázat. Zrovna teď nemám čas. Stavím hrad z písku. Tak pojď, věz mi. Heleď, pokud znovu neuspořádáte den zálivu Klisen na zahradě... Vy jste znovu uspořádali den zálivu Klisen na zahradě! Překvapko! To dokázali. No, měli jsme skvělý materiál pro inspiraci. No, můžeš to natočit znovu. Dík, Zip. Ale víš, možná si jen užiju tyhle úžasné chvíle se svými ještě úžasnějšími přáteli. Raz, dva, tři, jeden! Hej, vyzkoušej nás, to se ti